Pedro, vlastně u A týmu působíš už druhou sezónu, začala ti vlastně jakoby druhá letní příprava. Jak bys to zhodnotil, v čem je třeba pro tebe ten letošní rok lepší? A tak když se vrátím úplně na začátek té otázky, tak jsem tady druhým rokem s tím, že ten první rok pro mě byl a myslím si, že i pro celý klub dost specifický, protože samozřejmě se šlo do té přípravy po mistrovském titulu a spousta lidí, kteří se věnují hokeji a kteří působí v tom profesionálním sportu, mě trošičku od té nabídky zrazovalo, protože říkali Litvinov, super, vyhráli titul, ale prostě najednou přijdeš do klubu, který víceméně nemůže nikam stoupat, víš? Nemůže nic víc dokázat, než teď dokázal, jedině na to navázat, a což pro mě za první byla výzva, na druhou stranu strašně složitý v tom, že nahradit Marianu Vodu, který tady byl považovaný a je považovaný v České republice za jednoho z nejlepších kondičních trenérů pro hokejové týmy. A tady z toho pohledu to pro mě bylo strašně složitý navázat na tu jeho práci. To bych viděl jakoby trošičku úskalí toho mýho příchodu, protože hráči byli zvyklí na nějaký přístup, na nějaký druh tréninku, a já jsem přišel na 4-5 týdnů letní přípravy, kde jsem měl, nebo celý ten tým měl malý prostor na to se nějakým způsobem připravit na tu sezónu. Myslím si, že tam byl jakoby problém v tom, nebo aspoň tak já jsem to cítil, nebo teď zpětně, když jsme si to nějakým způsobem vyhodnocovali, tu loňskou sezonu, kdy ty hráči si myslím, že mi úplně nevěřili, a ta důvěra ve mně v tu moji práci, co já jsem po ní chtěl, nebyla asi úplně taková, a takový zlom bych viděl někdy prosinec, leden a v té sezóně, kdy najednou a se to začalo lámat a ty hráči začali věřit tomu, co já po nich chci a čemu já věřím a v co se snažím jakoby jim vštípit do té hlavy a do té přípravy. A myslím si, že když se podíváme teď už na tu přípravu, která probíhá, tak oproti té loňské přípravě je to prostě markantní rozdíl, ať už v přístupu přístup tomu tréninku jako takovému, i k té metodě nebo k tím věcem, které já se snažím, aby se naučili. A takže asi tady ty dvě věci bych jakoby zvýraznil. Když se vezmeme, ty vlastně si do přípravy letos zavedli i fyzické testy hráčů. Mm-hmm. V čem vlastně spočívají, mohl bys přiblížit fanoušku? Tak spočívají spíš, jakoby nechci říkat, že je to nějaký bič na ty hráče, ale chtěli jsme si udělat s trenérama nějaký jakoby úsudek o tom, jak ty hráči na tom jsou. Samozřejmě já ten tým se víceméně nezměnil, takže já ty hráče za ten rok jsem je poznal, vím, jak jsou na tom fyzicky, jak jsou na tom posturálně, jaký mají vlastnosti, jaký mají plusy, mínusy, všechno tohle to já vím, a myslím si, že se to projevilo i v těch testech. Takže je to jenom spíš něco, aby jsme viděli najednou černý na bílým, a protože já tomu hráči můžu říkat, hele, potřebujeme zapracovat na síle, potřebujeme zapracovat tady na takovým a takovýmhle věcech, a oni jo, a stejnak si myslí, jakoby, že ten problém není. A najednou, když vidějí ty výsledky těch testů, tak aha, tady by mohl být problém. Takže je to spíš jenom pro takové ověření si toho, že by měli zapracovat na takových věcech, které my po nich chceme. Ty už vlastně loni si vyrazil do švédské Frölundy se něčemu přiučit v sezóně. Letos si tam byl znova vlastně při letní přípravě. Co jsi třeba odnes z toho švédského stylu? A tak Švédsko jako takový, to mají založen hodně na té posilovně, hodně silový, a až si myslím, jakoby maximální velký váhy, což my samozřejmě sem jakoby adaptovat do toho našeho
programu nebo do toho našeho tréninku nechceme, ale je to zase jakoby srovnání s top klubem evropským, který vlastně letos vyhrál, co se dá, ať už Evropskou ligu nebo tu Švédskou ligu. A jsou tam hráči, kteří hráli v NHL, mladí hráči. Ten trénink je trošičku někde jinde, ty podmínky jsou někde jinde. Pro mě to byla za prvý inspirace určitě a za druhý kontakt s tou světovou špičkou. Takže já jsem si tam udělal docela jakoby dobrý jméno s tím hlavním konečným trenérem, s kterým jsem neustále v kontaktu a nějaké věci konzultuju. Pro mě obrovská zkušenost, spíš nebo hlavně z toho důvodu, jak to funguje prostě v jiném týmu. A jak asi největší plus, který já bych viděl, tak je práce třeba s tou mládeží. Ta návaznost, mladší dorost, starší dorost, junioři, chlapi, oni mají výborný, prostě propracovaný program od mládeže až po chlapy. Takže největší plus vidím jakoby v tom programu té mládeže a samozřejmě ten silový trénink je super, ale samozřejmě musí se trošičku upravit na ty naše podmínky. Když si vezmeme, ty jsi vlastně začal spolupracovat i s mládeží, kdy vlastně byste taky chtěli najít nějaký režim, který by vlastně postupoval od toho mladšího dorostu třeba až k tomu Ačku. Jak ty vlastně hodnotíš tohleto a kde ty vidíš ty největší problémy tady těch mladých hráčů? A jako největší problém, co si budeme povídat i jakoby asi českého hokeje, co jsem se do toho tak jakoby teď nakoukl, tak u té mládeže si myslím, že největší problém je konkurence. Jo, tady u té mládeže není konkurence. Tam je 20 kluků a dalších 30-40 čeká, až ten, co hraje první, druhou, třetí, čtvrtou lineu, udělá chybu, aby ji mohl nahradit. Takže to nasazení v tom tréninku je obrovský. Tady ty kluci, což vidím, samozřejmě spousta z nich se snaží, ale ví, že když najednou tamhle něco ošidí, tak stejně přijde zápas a on bude hrát, protože mu nikdo nedejchá na paty. Takže jakoby za mě si myslím, že největší je ta konkurence a druhá jakoby věc je provedení těch cviků, protože oni tam odmala pracují na základních pohybových vzorech, jako je dřep, z kterého vychází další pohyby, výpad, rotace a takovýhle další cviky. Takže oni hodně se soustředí na ty základní pohybové vzory a ty se snaží zdokonalovat provedení silového dřepu, silového výpadu a tak dále, což tady, a nemyslím jenom Litvínov, ale v tom celkovém českém hokeji si myslím, že chybí. Vy jste vlastně v letošní přípravě zařadili novinku, chodíte dvakrát v týdnu na led. Co ty si od toho, jak kondiční trenér slibuješ? My jsme se o tom bavili už třeba loni, ale samozřejmě ty podmínky samozřejmě v Litvínově jsou takový, že na led se momentálně nedostaneme, takže jsme využili toho, že je tady poblíž Chomutov, dostali jsme tam prostor, je to super a co si od toho slibujeme, že hlavně mladí hráči budou v kontaktu na ledě a není to tam, že bychom drillovali nějakou fyzičku, kondici, ale spíš to volíme formou nějaký jakoby herní a aby byli prostě v kontaktu s ledem a ošahali si to. Takže takovýhle, aby pořád vlastně víceméně byli v kontaktu. Asi málo který fanoušek se dokáže představit vlastně, jaká je pro hokejisty letní příprava dřina. Dokázal by si to třeba fanoušku nějakým způsobem přiblížit? Jak je to vlastně pro ně náročné, pro ty hráče? A tak říká se, že je to jako nejhorší část sezóny. Jo. A samozřejmě je to hlavně z těch dob, kdy tady ty tréninky trvaly 6 hodin a hráči tady jezdili 150-kilometrový výšky po horách a pršelo, sněžilo nahoře a oni z toho byli otrávení a potom přišli v pondělí a už věděli, co je čeká, že tamhle 3 hodiny budou skákat a 3 hodiny běhat a to. Takže myslím si, že je to jakoby hodně převzatý z té doby minulý. Ten trend už se nějakých 10 let naspátek už se pomalinku jakoby převrací a teď ty tréninky jsou
krátký, intenzivní svižin, takže když se zeptáte teď těch kluků, tak většina z nich, samozřejmě ty starší už se nad tím trošku už klímnou, ale ty mladší kluky, když se jich zeptáš, tak je budou bavit. Jo. Většina těch kluků je baví a jsou to profesionálové, nebo měli by být i profesionálové, hrajou profesionální soutěž, takže je to nedílná součást jejich života profesního, takže já jako profesionál a jako trenér bych v tom neměl vidět problém a ty hráči taky ne. Jo, samozřejmě jak už jsem řekl, jako největší problém si myslím, že je to nějaký jakoby zažitý dogma, který se táhne z těch dob minulých, ale v dnešní době ty tréninky nejsou, že by tady po tréninku leželi a zvraceli by a vymlouvali se na další, že něco táhne, bolí, že druhý den nechce přijít. To už je jakoby minulost. Když si vezmeme kondiční trénink, vlastně není jenom o té letní přípravě, sice ty hokejisti z něj žijou vlastně po celou tu, nebo po většinu té sezóny, ale jak je třeba pro tebe těžký jako pro kondičního trenéra, konkrétně třeba u některých hráčů docílit toho, aby si udrželi tu kondici už vlastně, kterou nabrali v tom létě? Tak samozřejmě v té sezóně se musí pracovat a my jsme vlastně od nějakého toho prosince, ledna jsme zařadili víceméně každý den byla dalších 45 až 60 minut práce a nebyly to, že bychom někde skákali s činkama a zvedali jsme těžké váhy, ale prostě pracovat na těch problémech, který ten hráč momentálně má, anebo si je táhne z minulosti. Spousta těch kluků má jakoby posturální problémy, ať jsou to prostě například odchlíplý lopatky, předsun hlavy, a bolesti kolen, bolesti bederek, takže se snažíme pak v té sezóně jakoby zapracovat tady na těch věcech. No. A ta kondiční příprava jako taková, snažíme se každý den prostě minimálně těch 30 minut pracovat i na tom suchu, ať už skupinově nebo individuálně. Jak je třeba těžké přesvědčit některé hráče, kteří třeba to úplně nemají rádi a jsou takový ten typ, kde i v tom podvědomí vlastně se snaží nějakým způsobem třeba i ten trénink ošidit? Já teda musím říct, že tady máme, když to tak řeknu, tak v procentech třeba 90% hráčů jsou kluci, kteří na sobě chtějí pracovat. A je to super, protože já jsem vždycky tady s tím, nebo jsem slýchával, že v tom profi sportu, hlavně u hokeje, to funguje tak, že ty kluci úplně jakoby nechtějí pracovat. A já teda musím zaklepat, protože tady v Litvínově, jak jsem říkal, ze začátku k mý osobě si myslím, nebo k tomu, co já po nich chci, byli trošičku skeptický. Pak se to projevilo jak v té přípravě, tak asi i v tom průběhu té sezóny. Ale jak už jsem řekl, prosinec, leden, tam nastal takový zlom, kdy ty hráči začali věřit, začali se zajímat. A tam už musím říct, že začali pracovat jakoby výborně, jo, a spousta těch hráčů, i těch, kteří k tomu, nebo trošičku jsou jakoby choulostivější k tomu tréninku, tak začali pracovat super. Jo. Na druhou stranu, já jsem tady od toho jako profesionál, abych jim poradil, pomohl. Jsem i tady v roli nějakého jakoby motivátora, což ten kondiční trenér je potřeba, ale nejsem zas takovej, že bych nad nima stál s bičem a prostě do něčeho úplně jakoby kopal. Měli by to, nebo aspoň tak já to mám postavený, je to jejich práce, oni jsou profesionálové a oni by se měli připravit co nejlíp. Já jsem tady od toho, abych jim pomohl, abych je opravil, abych jim řekl, co mají dělat, co nemají dělat. A samozřejmě, jestli mu řeknu, že má jít brzo spát, že si má dát lehkou večeři, že druhý den brzo stává a že bude těžký náročný program a on bude dojedný tamhle někde na počítači a ještě si k tomu dá dvě, tři piva, tak to já už bohužel neovlivním.